Srdečně vás zdravím tady ve vysílání Inovace Republiky. My pokračujeme v té reflexi doby covidové, ale taky v tom celonárodním průzkumu společně v rozhovorech s odborníky. A já jsem moc rád, že po zase několika měsících se potkáváme s panem Petrem Drulákem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Politolog, bývalý náměstek ministerstva zahraničních věcí. Ty zahraniční otázky jsou dneska hodně aktuální, hmm. bych řekl. Jedna válka střídá druhou. Já vlastně vůbec nevím, jakou dát teď otázku, ale co mi taková malá zemička uprostřed takových jako chaotických nepokojů, jak záměrně to dávám takhle ano. z nadhledu, jak se v tomhle zorientovat? No, já myslím, že dobře jste řekl zorientovat, protože než začneme něco dělat, tak bychom si měli říct, o co vlastně jde, kdo jsou hlavní hráči a jaký je český zájem nebo jaké jsou, jaké jsou hrozby pro Českou republiku. A podle toho pak třeba začít jednat. Ale mně přijde, že tohle je neobvyklé. Jakkoliv tohle je celkem banální, to, co jsem právě řekl, tak mně přijde, že česká, ti tvůrci české zahraniční politiky se spíš ohlížejí po někom, po těch hlavních hráčích, co oni dělají a spíš tak jako od koho co obsat. To znamená, hele, tohle je americká pozice, tak ta bys, tu bychom mohli převzít. Nebo tady je německá pozice, tu bychom mohli převzít a není tam takový ten základní moment říct dobře, takže my máme ty a ty, to a to postavení, ty a ty zájmy, tak česká pozice by měla být ta a ta a teď zkoumejme, jestli vůbec můžeme uskutečnit. K tomu nedochází, takže ať už jde prostě o Ukrajinu, ať už jde o Blízký východ, tak jedeme podle určitých kliše. A jsou to kliše, které jsou často zakořeněna v České republice a většinou odpovídají zájmu nějaké té, řekněme, vedoucí velmoci, jo, podle které se řídíme. Jo. V, tě, v obou těch konfliktech vlastně jedeme podle amerických zájmů. I když řekl bych, že možná v tom izraelském se ještě tou svou proizraelskostí možná vymykáme i těm Američanům jo, někdy. Hmm. No tam je to vůbec zam, zamotané, tam já budu, ať už ze strany Palestinců nebo hmm. Izraele, tak minimálně v rozhovorech zkoumat společně s vámi diváky tu historii, vůbec ano. ty souvislosti dál. Ale já jsem zapomněl zmínit taky diplomat jste a byl bývalý velvyslanec ve Francii, tak možná ta otázka, jak jste zmínil tu Ukrajinu, já teď dám něco, co se mi samotnému honí v hlavou. Že byl jeden konflikt, tak jsme na nějaký straně, teď Vynechám poes, co je dobře, co je špatně, a začali jsme vyvěšovat jeden prapor. Mm -hmm. Tak vy, jako diplomat, asi máte zkušenost, kdy vedle státní vlajky se při nějakých návštěvách pracuje. Tak teď by tam asi měla teda vyset ta Palestina nebo Izrael, nebo a pak přijde další válka, tak tam vyvěsíme ještě další vlajku. Jak to vidíte tady? No, tak já myslím, že tohle je trochu opravdu v jo, protože to, jak, jakým způsobem Češi nakládají ze symboly svého státu a symboly jiných států, to se trochu vymyká. Já jsem byl, v létě jsem byl asi dvakrát v Polsku, což je země, která samozřejmě v tom ukrajinském konfliktu má pozici velmi jednoznačnou, která vychází z nějakých polských zájmů, ale přiznám se vám, že i ukrajinských vlajek jsem v Polsku opravdu hodně neviděl. To znamená, po celém Polsku bych řekl, že ukrajinských vlajek, vlajek asi tolik, co v našem krajském městě. Takže mně přijde, že tohle je takový zvláštní kompenzační syndrom. Že prostě v, v, máváme těmi vlajkami, takže byla to ta žluto-modrá, žluto pořád přetrvává, ale teď teďkom zase přichází časté davidové hvězdy. Na státní opeře už vysí. Už v obě, ne? nebo. Obě dvě, no. Ono je, pak ale už, je tam i ta česká. A tak, tak, tak to je zajímavé, že ještě teda tam je ještě to místo pro tu českou vlajku, protože já myslím, že, ta, že spíš to budou, že budou vždycky dvě a budeme to zrovna měnit, kde, který ty mocnosti nebo který ty státy považujeme za ty největší přátelé. Někdo říkal, že viděl paní ministrině obrany, že se někde zahalila do izraelské vlajky a, a šla na palestinskou veřejně šla na nějakou palestinskou demonstraci, tak e, jako rozumíte, to je bizár, jo, tohle je bizár, to, co se tady ohrává se státními symboly a ten vst a lidé, kteří si váží svého vlastního státu, tímto způsobem nejednají, ale u nás se to děje, u nás se to děje velmi často. Děkuji moc, že jste tohle zmínil, my jsme mimo jiné tady s s panem Zdeňkem Kubíkem, což je velice respektovaný heraldik, vexololog, tak jsme rozebírali celou tu problematiku práci se státními symboly. A to jsme tam o těch válkách a tohle nemluvili, ale jak je, on říká, my jsme logová republika, na všechno máme logo, tak to je jenom pro zajímavost, kdyby někdo si chtěl prostudovat. Ale možná se zeptám, tak vy se pohybujete v tom politickém prostředí vlastně dlouho. Ta situace vlastně na, v pásme Gaza, jaký je váš osobní pohled, jaký vlastně ten občanský pohled na to, že se tam vlastně je nám Izrael bezpečnostně dáván za vzor. A najednou na tolika místech se odehraje toto. Víte, já bych řekl, že není pochyb o tom, že ten izraelský bezpečnostní aparát je výjimečně kvalitně organizován. Je to prostě jeden z nejlépe, organizo jeden z nejlépe organizovaných mašinérí na světě. Jo, vzhledem k tomu, jak je vlastně Izrael malý stát, tak dokáže vlastně fungovat, hlediska svých bezpečnostních aparátů jako, řekněme, středně velká velmoc. To je jako něco mnohem většího, než by odpovídalo počtu obyvatel, ale... To, co se stalo před těmi téměř 14 dny, nebo 10 dny, ukazuje, že i ten nejlépe připravený bezpečnostní aparát se prostě čas od času zmílí, že čas od času selže. A tam se podle mě odhaluje základní slabina celé izraelské strategie posledních desetiletí. Protože Izraelci prostě dospěli k nějakému názoru, že vlastně mohou to, tu palestinskou otázku řešit silově že prostě ty jejich bezpečnostní síly jsou tak kvalitní, že jsou schopny v podstatě ten palestinský odpor neutralizovat a že postupně prostě ty palestince unaví a že vojín se nějak podvolí nebo odejdou a že prostě ten palestinský uh, problém uh, časem zmizí, protože když to uvidí ty ostatní arabské státy, tak nakonec je to taky unaví a ten Izrael se s nima nějak dohodne. To znamená, ten Izrael vlastně, to byla i politika Trumpovy administrativy, začínal uh, normalizovat své vztahy s těmi velkými arabskými velmocemi. Teď byla vlastně na spadnutí jedna z těch největších trofej této politiky, izraelská uh, dohoda mezi Izrael Izrael, Izraelem a Saudskou Arábí, kdy měli navázat diplomatické vztahy. Ten, ta válka v Gaze, ta to teď překazila. A myslím si, že ukázala, ta že ta izraelská strategie prostě není správná. Jo? To znamená, že oni, když budou sázet jenom na sílu, tak to prostě nedají. Nedokážou to. Jo? Protože zas tak dobrý ten bezpečnostní aparát není a ty Palestinci prostě nezmizí. Jo? Nezmizí. Naopak jich tam bude pořád víc a víc, protože demografie demografi demografi v tomhle neúprostná. A já jen doufám, že někteří ti střáby na izraelské straně prostě dojdou k tomu, že je potřeba hledat mírové řešení. A to může vlastně jenom je střáb protože když to bude někdo z takových těch, z takových těch jak se říká, chcimírů, tak ten nebude mít tu, ten nebude mít prostě tu důvěru v izraelské společnosti. Prostě takovýhle kompromis, že udělat je jako svého času to zkoušel Ariel Sharon, než ho trefila mrtvice. Jo? To byl člověk, který byl super je a v určitý chvíli říkal, my se musíme s, Izraelci, s Palestinci dohodnout. V Evropě máme de Gaulle. De Gaulle, který prostě byl vše, ve Francii představoval opravdu takový ten odpor a nenávist vůči Německu, a byl to on, kdo dokázal, udělat, dokázal zahájit novou, novou, éru francouzsko-německých vztahů. Takže doufám, že někdo z těch současných jestřábů, asi to, ne, asi to nebude Bibi Netanyahu, protože to je moc velký oportunista na tohle, a někdo z těch jestřábů třeba dokáže říct tak, a musíme začít novou kapitolu. Takže to by bylo takové to dobré rozuzlení. Ale může to samozřejmě dopadnout mnohem hůř. A pokud to dopadne hůř, tak to bude špatně především pro Izrael. To se chci zeptat i na to území, které vlastně z toho duchovního pohledu, kulturně duchovního, ale i ekonomického, tak má velkou váhu vlastně pro celý svět. Jak, jak to může souviset s náma. My jsme tady tu Ukrajinu prožívali hodně, protože samozřejmě strach z toho Ruska, takový ty, ty řeknu svůj názor, ty mindráky z 68. To si dovolím odkázat tady na ty rozhovory s panem profesorem Janouchem, protože když jsme se o tom fakt pobavili, tak zjistíme, jako, jak málo o tom víme, nebo jak málo informací se nám o tom předkládá. Takže tuhle válku jsme prožívali hodně. Jak Teďka je další, jakoby zakryla tu předchozí ne. Jak mediálně to, určitě mediální zakryla, no. jak prakticky to může mít dopady na, na, na nás a na Evropu. No. Tak u, tam řekl bych, že pokud by měl dojít nějakému skutečně přímému dopadu, tak to jedině v případě internacionalizace toho konfliktu, což zatím není zřejmé, že by k tomu mělo dojít a doufejme, že k tomu nedojde. Internacionalizace konfliktu znamená, že by se do toho výrazně zas, zas, zapojila na té palestinské straně nějaká velmoc, jo, to znám nejspíš Irán. Že jo? To by byl... Irán v podstatě dává najevo, že v případě, že by Izrael prostě skutečně zahájil ten masakr v Gaze, protože pokud by Izrael chtěl, chtěl, zahájil nějakou tu pozemní ofenzivu, tak to skončí buď masakrem izraelské armády, která prostě v těch městských podmínkách těžko bude moc efektivně bojovat, ale vzhledem k tomu, že tam budou dobře ozbrojení a dobře připravení, tak by to skončilo spíš tím masakrem toho palestinského obyvatelstva. A z těchto důvodů si to Izrael velmi rozmýšlí, jo. protože oni říkají, že není vodný počasí, ale je jasný, že Američani jim dávají najevo, že tomhle nechtějí dát zelenou. Jo. Takže to je v té chvíli by došlo k té internacionalizaci a mohli bychom mluvit o nějakých přímých dopadech, ale já jinak ty přímý dopady úplně nečekám a to české veřejné mínění v tomhle to má tak nějak celkem jasno, protože tak jako třeba v historii se tady objevovaly, objevovaly určité, určité, určité vlny antisemitismu, hmm. mluvím třeba o 19. století, že jo, tak dneska je naprosto politicky korektní prostě být, řekněme, prostě používat rasistické výroky vůči palestincům. A vůči, na tu i tu stranu, musím říct. Vůči Arabům, že jo, jo takže vůči to, Židům i vůči Arabům se tak děje. No. Ale v tom veřejném prostoru vůči Židům si to vlastně moc, teda, moc lidé nedovolí. Když to vůči palestincům a vůči Arabům je to naprosto, že jo, tady tolerováno. No. takže tam... Takže myslím si, že v to český veřejný mínění je takhle, takhle, jako vychýlený. Jo. Jednoznačně mně přijde, že je na, na straně Izraele, a do těch, do těmi palestinci se může jakoby celkem bez problému tady opovrhovat a kopat do nich. No. Děkuji moc za tuhle analýzu a za to, že se o tom takhle můžeme hmm. bavit. A, a, já teďka váhám otázku, ale jak jste zmínil administrativu vlastně Trumpovou. Hmm. Uh, tak vedle toho, já jsem si zatím ještě. Uh, čekají mě několik setkání, takhle před kamerou, kde chceme rozebrat i tu americkou administrativu mm. a údajné financování vlastně směrem k Hamasu. Mm. I Trump na to na svém X účtu nebo na tom mm. svém účtu uh, informoval o tom, Tohle nějak sledujete? Odkaď tečou kam peníze? Já si nemyslím, že bychom mohli vystupovat podporu americké administrativy Hamasu. To zajímalo by mě, jaká je, jak, co by mělo být tou evidencí. Ale v tomhle to ta americká pozice jako není, řekl bych, že je vlastně docela transparentní. Jo. A Hamas jako jako Američani nemají problém financovat teroristy. Jo? Ale musí to být teroristy, kteří prostě bojují na té správné straně. To znamená nenutně na té jejich straně, ale mají stejného nepřítele. To znamená, když se podíváte, jak Američani přistupují třeba k té strašné válce v Sýrii, kde je vlastně legitimní vláda Bašara Asada která dneska už opět získává uznání těch okolních států regionu, tam už prostě více než deset let američané prostě podporují skutečně islamistické teroristy, jo. Hmm. Takže tam jako s tím oni samozřejmě nemají problém, ale zrovna ten Hamas, že by financovali, nevím, jo, musel bych, musel bych vidět, jako co má být ten argument, nepřijde mi to zatím příliš, nepřijde mi to příliš věrohodné, což neznamená, že sami Izraelci určitým způsobem tomu Hamasu neumožnili konat, jo. Jestli přímo, Izraelci nějakým způsobem financovali Hamas, to nevím, ale každopádně umožnili mu, prostě mu pomohli, operativně mu několikrát historii pomohli, protože jim se jako líbilo, že Hamas a Fatah si nerozumí, to zná Fatah, to, je ta, to jsou ti palestinci ze západního břehu, Jásir Arafat, Mahmud Abbas dnes. A to, že prostě Izraelci jsou rozděleni, rozděleni mezi tyto dvě frakce, jedna umírněná, víceméně sekulární, to je ten Fatah na západním, na západním břehu, a pak ta islamistická, která nemá problém prostě s teroristickými útoky, tak jim to vlastně vyhovovalo tím Izraelcům, protože oni viděli, jak se ty Palestinci vybějí mezi sebou a to se jim samozřejmě líbilo. No? Hmm. Takže tam tam tolerance vůči Hamasu ze strany izraelských služeb byla, to je jasné, jestli tam byla přímo podpora, to si netroufám říct. My jsme tady vyslovili kritiku vlastně s ke Spojeným státům, anebo otazníky nad Spojenými státy, protože jejich já bych řekl skoro vyvážení e, nestability, tak to vidíme Jugoslávie to Kosovo speciálně mm. tam je to docela dozvidět. vy jste zmínil Sýry tam já tomu vůbec mm. e, Nerozumím, ale dělal jsem zajímavý rozhovor s jedním z lidí ze Sýrie, mm. kde popisuje, jak ta válka zažehla, že vůbec nechápali proč a no. mysleli si, že jako do pár dní skončí a ona je tam dodnes strašný. Takže to, to je něco, co si Čecháček nebo naši občané vůbec nedokážou v tuhle chvíli představit. Nebo si jenom možná myslíme, si to dokážeme představit. A to je strašné, co se stalo v Sýrii. Protože jako tam na jednu stranu tam byl sice represivní režim, ale který režim v tom regionu není represivní, a těžko říct, že by byl represivnější třeba než režimy v Saudské Arábii, v Kataru a prostě v zemi, kde mají američané svoje vojenské základny. Jo? Hmm. Akorát to byl režim, který na svém území neměl americkou základnou, ale ruskou základnu. Jo. Takže z tohohle hlediska, když se ten režim, když se ten režim dostal do problému, tak Američani samozřejmě rádi přilili oleje do ohně a opravdu nesou, nesou, nesou tu, nesou tu nesou odpovědnost za ty prostě 100 tisíce mrtvých, že jo. To jako ne, samozřejmě, že že by měli nesli výlučnou odpovědnost, ale část té odpovědnosti samozřejmě mají, jako všude prostě, kde se angažují tím způsobem, jak se angažují, jak říkáte. Oni skutečně nejsou silou stability ve světě v posledních desetiletích to prostě neplatí, jo. Kam prostě, kam prostě šlápnou, tak tam je spoušť. Teď to naposledy vidíme na té Ukrajině, že jo. To taky prostě, tam taky Američani nejsou nějakou nějakým nevinným kolem stojícím, který jen podporuje do svobodu a demokracii. Jsou jedním z těch, co ten konflikt rozmychávali. Že? Rozmychávali a biznis vyšetřování Huntera Bidena a to plno věcí, které se tady moc jako další vlastně skandál. Ale vemte si, neřeší, že jo? Ne? Ale vemte si Proč třeba, neřeší, třeba ten, ale, to si, ale i, i, jak zafungovala americká média. Vždyť přece ta informace o té korupci Huntera Bidena, ta byla známa už před těmi volbami. Jo, prostě kdo hledal, byly, prostě, byly, byly, americká média, která, byla americká média, která s tím přišla, ale na všech těch sítích a v těch mainstreamových médiích prostě tahle informace byla tabu. Jo, ta se prostě nedostala. Takže pak když, se někdo, pak, když někdo dělal průzkum měsíc po volbách, tak řada těch, tak z toho průzkumu vycházelo veřejného mínění, že kdyby byli bývali věděli, že prostě Joe Biden má takového syna, že by ho asi nevolili. Jo. Ale ta informace k dispozici byla, ale podařilo se ji utlumit. A to je vlastně zajímavé, že ta informace už i ve veřejném prostoru je, ale k těm lidem prostě se nedostává. Nedostává. Tady v Evropě minimálně v Americe se to diskutuje a jo, docela dost. Že? To je jako, rozhoduje jo, teď. Ale oni v podstatě i ani ty Američani to informaci prostě nedostali. Jo. K ty hmm. voliči, který měli prostě rozhodnout, kdo povede USA. No, tak hmm. to je, a to myslím, že je obrovský selhání. No selhání, ono to není selhání těch médií, ono, ono, to je znak toho, že ta, ta jedna strana je celkem má pod slušnou kontrolou. Jo. Takže to, to neselhává, jako funguje jim to. zatím jim to funguje, nebo aspoň před, tý, před tou minulou volbou jim to fungovalo doufejme, že jim to nebude fungovat zase. Já si dovolím teďka dvě poslední otázky tak nějak hodně z nadhledu. Já jsem nedávno točil rozhovory v Prlově, kde bylo jedno z těch epicenter československého odboje proti nacismu. Tak jsem se bez kamery, jsme se sešli u lidí, kde doma, kde nám ukázali vlastně archivy spojitosti, ohořelé baráky, no neskutečná tragédie, která se odehrála. Uh, proč to říkám? Ty rozhovory samozřejmě tady jsou a ještě to budeme dál dokumentovat, ale člověk si mm. znova uvědomí, že ta druhá světová válka, mm. že to vypadá jak strašně daleko mm. a přitom je, je to tak blízko. Pak jde v létě, nějak jsem si pro zajímavost teda studoval ty věci kolem jaderných zbraní s Václavem Výtovcem, mm. s dalšími a jdu na ten film Oppenheimer, kde je oh. tři hodiny a tam vlastně de facto každý si udělejte svobodně svůj názor, ale. Tam se jako říká, my nebojeme proti nacisti, jako Hitlerovu Německu, ta hlavní válka je proti Rusku. Tak skončila vůbec ta válka, teda, jak to vidíte vy ze no. svýma zkušenostmi? Je to zvláštní, no, že vlastně ten film se mi líbil, Oppenheimer. Viděl jste to? Jo, jo. Viděl, jsem ho, viděl, viděl jsem ho líbil jsem. Já, když jsem viděl, věděl, že to má tři hodiny, jak jsem si říkal, že tam budou hluchý místa, ale vlastně tam mě, mě to bavilo od začátku do konce, musím říct, jo, ten film. No a s tím ruskem, to je skutečně, to je skutečně velká otázka, jo, protože ono je to tak, že to, ten sovětský svaz samozřejmě představoval ten systém, prostě něco, co nezapadalo do toho angloamerického systému. To, že ten režim byl represivní, o tom není pochyb, ale to vlastně američanům nevadilo. Jim nevadí prostě, že, že nějaký režim je dovnitř represivní. To s tím nemají nejmenší problém. Jim vadí, že je to režim, který se nechce podřídit americkým zájmům. To byl prostě problém, že jo, sovětsko-americký. Ne, že prostě v Sovětském svazu byly gulagy, to, to, s tím američani nemají problém, že jo. Ale to, že prostě se nechce podřídit. A teď, když to vidíte, tak to trvalo do toho roku 89. Tam pak samozřejmě bylo takový to tání, spolupráce, jelcinovský Rusko vypadalo, že to je přesně, že to bude teda ten velký kámen v té americké mozaice. No, ale on to znamenal v Rusku, to, do Ruska to přineslo vnitřní rozvrat, jo. Ta 90. léta jsou neuvěřitelně temná pro Rusko. To jako není tak, že by prostě, že, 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 že by ti liberálové byli bohužel smeteni nějakými prostě silami temnými. Ne, ti liberálové, to, co udělali v Rusku v 90. letech, bylo temno a to Rusko se proti tomu obrátilo. A ten, kdo to Rusko v podstatě zachránil, byl Putin. Jo? Prostě Putin je zachránce Ruska z konce 90. let. To neznamená, že všechno, co, co následuje, co Putin dělá, je správně. A v mnoha ohledech si myslím, že, te, že to Rusko i poškozuje v některých věcech. Ale to, že Rusko zachránil na tom přelomu století, to je prostě fakt. To, že dokázal prostě skrotit ty oligarchy, že nějakým způsobem konsolidoval tu společnost. No jo, a v té chvíli ale američané najednou zase vidí, že to Rusko, je ja, prostě není to, jak si to představovali. Jo, a z toho Ruska se stává zase ten nepřítel. Jo. A oni se snaží to Rusko obklíčit, snaží se ho destabilizovat, usilují prostě o nějakou tu barevnou revoluci. Jo. Takže to není Putinova paranoje tohle. Bohužel ne, jako to jako američani tuhle představu měli. A nakonec to teda vyvrcholí v této zástupné válce, jo, která se vede o tu Ukrajinu. Ale je to prostě ten základní motiv, je to, že je tu prostě nějaký hráč, který se, který nezapadá do toho amerického světa. Dneska už je to vlastně ani ne tak, dneska už je to tak evidentní, protože těch států je vlastně mnohem víc. Jo, já myslím, že dneska ta americká hegemonie končí a je, je zřejmé, že to není jenom Rusko, který nezapadá. Celý BRICS do toho nezapadá, Čína do toho nezapadá, ale ani demokratická Indie do toho nezapadá. Ani Turecko, který je spojencem v NATO, do toho nezapadá. Všechny tyhle státy, které v no, určitých racionální pohled a důležitý, co řeknete, je úplně jedno, jestli se nám spojené státy líbí nebo ne, že jo? to je prostě jedno, jo? ale oni prostě všechny tyhle státy, oni si američani v určitých chvílích mysleli, že budou součástí jejich impéria a některý i byli třeba to Turecko, to bylo součást amerického impéria, už nejsou a některý, kde se dělali ty naděje, jako Rusko, kde to vypadalo, že bude tak taky není. A Čína, kde si mysleli, že možná jednou, tak vlastně nikdy nebyla. Jo? T -t -t v těch posledních 30 letech. Nemluvím o tom koloniálním období na přelomu 19. a 20. století. Takže američani z tohohle hlediska prohrávají, ale to neznamená, že nebudou bojovat o své pozice. Akorát, že ten výsledek je potom, čím jsme začali, je ta destabilizace toho světa. No, takže otázka, jestli ta válka teda skončila. No to napětí ten konflikt rusko americký hned tak neskončí ne to bude ta válka na Ukrajině asi v dohlední době skončí jo protože já myslím že tam prostě dojdou ty zdroje na ty ukrajinské straně teda jo to zná lidský materiální západ už taky je unavený z toho. Polsko, který podporovalo, tak je prostě unavený z polských z těch, z těch, Ukrajinců, z těch ukrajinských uprchlíků a migrantů, jo. Ta únava se šíří, takže tlak bude tlak na Ukrajinu, aby to nějak zakončilo, aby se, prostě bude se muset vzdát toho svého území, že jo obrovský fiasko nás čeká, ale tím asi ta, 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 ten příběh neskončí. To znamená, američané mají ještě dost té síly na to, aby prostě se pokoušeli nějakým způsobem uh, dál jako prosazovat ten svůj zájem. Pokud tam zase nedojde k nějakýmu nějaký racionální reflexi, říct si, podívejte, tak jako nejsme ten hegemon, ale máme nějakou svoji z, z, zónu vlivu, budeme respektovat zóny vlivu, vlivu ostatních hmm. a budeme se dohadovat, což by bylo racionální řešení a já věřím, že ta Amerika k tomu jako dospěje ale určitě nová administrativa to, to nečekám a uvidíme co tam přines, přinesou ty volby za za dva roky Tuším, se tam. Je jsou. velice důležitý, teďka už budou nabíhat no, primárky no, no, a no, potom no, no. hlavní volby vlastně hlavní. amerického prezidenta. Už je to vlastně za rok, ne? No, už je to vlastně no, za rok, ne za dva no, roky, no takže no. za rok uvidíme, co ty volby přinesou. No, naprosto klíčový možná pro další vývoj celé. Určitě. Určitě. Celé planety, no, protože se to teďka jako. Um, pořád oni jsou ta země, která má nebo. ten největší vlastně vojenský arzenál, která má schopnost prostě tu svou vojenskou sílu skutečně projekovat napříč, prostě posílat napříč planetou. Jo, to, to to oni dokážou, takže samozřejmě a tímhle důležitým hráčem budou další desetiletí, i když budou samozřejmě mnohem slabší, než jsou teď. Jo. Hmm. Neustále budou slabnout, ale i tak budou dost silní pořád. Já se možná zeptám něco, co mě zajímá, ale v, a budu to víc zkoumat i v dalších rozhovorech a ptám se vás jako člověka zkušeného z diplomacie. Takový ten údajně přešlap v kanadském parlamentu, kdy se tam pozve člověk přes 90, všechno má čestný lože, jsou tam další vojáci, perfektně připravený projev, státní návštěva Volodomira Zelenského s manželkama, Uh, jasný itinerář. Asi prověřují lidi dopředu, kteří se tam zvolují, mají svoje PR protokoly a tak dále. No a standing ovation pro bývalého uh, příslušníka SS Galicien, kde teda byly i kapka Čechů, i kapka Slováků, aby jsme byli féroví, mm. ale primárně uh, nacistické jednotky uh, Ukrajinců, dobrovolníků. Uh, jak pohlížíte tady na to? Jako na tenhle ten neoliberalistický svět? Jako můžu věřit Kanadě dneska? No tak jako Kanadě se samozřejmě... Kanadě, Kanadě na trido se je lepší se vyhnout. Jo? Věřit už vůbec ne, ale protože ta, ta země je na, na, na nějaký trajektorii, která vede a já nevím kam, ale určitě ne do ničeho dobrýho, ale k, k tomuhle incidentu, víte, tady jsou dvě věci. Jo? Tady dochází k určitý Banalizaci, banalizaci boje proti nacismu. Ono to začíná tý Ukra na, na té Ukrajině, jo? protože pro Ukrajinu, skutečně pro, tu, pro ten současný ukrajinský režim, jsou prostě banderovci národní hrdinové. A banderovci byli spojenci nacistů. Jo? A nejenom, že byli spojenci nacistů, ale ten způsob, jakým třeba bojovali, jakým si vyřizovali, ani nebojovali, jakým si vyřizovali účty s polským civilním obyvatelstvem, je nacistický. Já bych ani neřekl fašistický. Protože tady je přece kvalitativní rozdíl ještě mezi fašismem a nacismem. Je to rozdíl, ale pro mě to jsou je mnohem horší. to je prostě, jo, to, je zrůdnost, to ideologická zrůdnost. A bohužel na té Ukrajině tohle se naprosto relativizovalo, tohle smazalo. Protože je tam tato, ta existenciální hrozba Ruska, takže každý, kdo stál proti Rusku, je v podstatě na té správné straně. A když to byl nacista, tak sice to byl nacista, nikdo není dokonalý, ale prostě no, tak si puste si Oppenheimer, no. Ne? Je to, je to, jako když si to člověk pustí, pak se podívá na dnešní sprawy, jsou, jsou tam ty mě... momenty, no. A, a pak ale Vatikán, takže já myslím, že tady dochází ze strany ty ukrajinské strany, k týhle naprosté relativizaci, jo. A pak tady máte spojení s progresivismem. A ti progresivisti v podstatě jsou většinou ideologicky velmi dobře připravení, ale často ty jejich elity jsou naprosto nevzdělaný. A já si dokážu představit, že v tom kanadském parlamentu i na těch vysokých místech byli lidi, kteří jim řekli, hele, tady je veterán boje proti ruskému imperialismu. A bojoval prostě už v, tom, už v těch 40. letech. A já si dokážu představit, že ty lidi mají tak vymitý hlavy. To hodně nevzdělí. Že si to vůbec nespojili. Že si to vůbec nespojili a říkali, jo, tak tohle je nějaký pionýr boje proti ruskému imperialismu. A nedošlo mu, že bojoval s Hitlerem, jo. Teda na straně Hitlera. Vímte si, pro mě jako zase takový ta neznalost, zase to, co, kde, kde si říkám, že to je pravděpodobně, když jsem slyšel, že nějaká, že kandidátka progresivního Slo, Slovenska dneska patrně členka parlamentu se jí ptali, kdy vzniklo Československo a kdo byl první prezident a ona říkala, že, a ona, ona přiznala, že neví a že prostě memorizování faktů vůbec neodpovídá standardům té správní výchovy. Jo. Takže... Yes. Jo, že, takže ale... Adolf Hitler brzo no. na úrovni Cezara. Nevím, no, nebo řeknu, takový. si to najdou na, na Wikipedii, že to když se... Nejde, jo, takže, a předpokládám, že možná bude zasedat v, v nějakém výboru pro školství a bude říkat, jak se, maj, jak se má reforma školní výuka, aby se nememorizovalo. Aby jsme byli uchráněni, aby děti byly uchráněni jakýchkoliv historických faktů. Jo? A to je, tohle je prostě obraz dnešního progresivismu. To znamená, na jedné straně tady máte prostě to smívání těch rozdílů, ze strany Ukrajinců a na druhé straně podle mě tu naprostou, že, o, to naprosté ohloupení a dekadenci té progresivistické civilizace. Není to, není takovýhle debilitismus a takovýhle chyby nevzdělanců vlastně obrovským jako přilejváním do toho ohně, že tady Vladimír Putin říká, jdeme denacifikovat a tady idiot v Kanadě tleskají jako bývalým nacistům, tak to pak mám brát. Tak oboje je špatně, že jo? No ale... Takže jestli jsme na straně Týhle, no tak přeci nebudeme těma dle chybama nahrávat ruský propagandě, ale, což teda se jim ale, daří ale perfektně. tohle máte přece vždycky v každém konfliktu ty extrémní strany. V podstatě si nahrávají. Jo. Extremismus ty jedné straně nahrává extremismus z druhé strany, protože oni řeknou, podívejte, podívejte se, to, co všechno jsme o nich říkali, a o čem jste si mysleli, že to přeháníme? Je včera pravda. Oni jsou přesně to. Jo? To máte jako v tom ta gáza že jo? a izraelská vláda. Jo? V dnešní izraelské vládě jsou lidi, kteří prostě jsou připravený hájit židovský terorismus. Jo? A, tady, a to neříkám, že vlastně celá ta vláda, ale jsou tam takové postavy. A pak máte teda na jedné straně prostě židovský teroristy, na druhé straně palestinský teroristy. A ono si to docela pak rozumí, jo? protože můžou jeden proti druhým říkat, podívejte se, to jsou ty zvířata. Jo? To je ten slovník, který se používá v Izraeli a v Palestině. Že jo? Zvířata, že to jsou. Jo? Takže každý z nich může říct, že to je zvíře to na té druhé straně. Zvíře, protože to by ani zvíř... samozřejmě, zvíře, zvíře ti neudělalo. Samozřejmě, zvířata tohle nedělají, ale když se prostě řekne to zvíře, ono to má totiž pak implikace morální, protože když je o zvíře, tak vy ho můžete utratit. Jo, to zná, vy už ne. tam už pak s tím nemusíte nakládat za z s lidskou bytostí. Takže proto je to takový, proto to, ta konotace, když Izraelci začnou říkat, že, jsou, že všichni členové Hamásu jsou zvířata, tak to, znamená, tak to v podstatě znamená vyhlášení vyhlazovací války, ale doufejme, že na to nedojde. No, no to jste to takhle pojmenovali, to připadá, ať už z jedné nebo z druhé strany oslabit že vlastně válka proti židům na druhé straně vyvolání arabů směrem dál jo, a chaosu v Evropě no tak Nechci tady otravovat tím komenským, ale stačí si přečíst knížku ze 17. století a máte pocit, že koukáte na zprávy. Jako, no jo? To jo, no, tak to byla taky taková doba. To byla vlastně jedno z nejtemnějších období naší dějin, že jo, ta 30-letá válka. A. To byla válka všech proti všem bez jakýchkoliv pravidel. Bez a on, jakýchkoliv pravidel. A on tam předvídá, že když to nevyřešíme, hmm. takže budou světové války a že ta nejhorší bude to, že se to hmm. pak semele. Když to teď řeknu tím dnešním jazykem, on tam říká trošku jinak, ale západ versus arabský země. No tak naštěstí potom v, v roce 1648 přišli s takovým řešením, který ten svět trochu stabilizoval, a to bylo právě to řešení té suverenity. Že se prostě řeklo, každý ten vládce je na tom svým území suverénní a ty druhý nemají žádný oprávnění mu do toho zasahovat. A tahle myšlenka suverenity na určitou dobu ten systém stabilizovala. Ano, ano. K tomu je potřeba se vrátit, protože to tam píše, to je napsaný nimi... Um, uh, Maďarskému národu, ale píše to obecně vůči všem národům a mluví tam o té suverenitě, ne politicky, ale národních identit a že to musí zůstat v té svobodě každého národa. Jinak z toho budou velký konflikt. Určitě jako Takže, Jak to... říká šéfka pedagogického muzea a knihovny, že to je příručka. <laughs> <Pro dnešek. laughs> jenom ještě přeci jenom mi to nedá poslední dotaz. Přímo se, já bych se zeptal mimo kameru, se zeptám teď na kameru. A to je, když se stala chyba v té Kanadě. Připustím, byla to chyba. V pořádku. Odpouštíme vám. Tak tam tak je tam ten Zelenský a, a jako to vlastně jako nechá být ale to jako nevysvětlí a ten je spokojený jako rozumíte tak jako pro něj ty lidi který ho podporují na Ukrajině tak jsou lidi i stědlech kruhů a on se od nich nebude distancovat i to byl člověk který v podstatě byl nadšený z Azova Azov jsou neonacisti. Jo, takže on jako to e, je součást toho jeho režimu a tím neříkám, že ten režim je nacistický, jak říkají rusové, ale je, prostě má nacistické elementy, ano. takže on se o tom samozřejmě nebude distancovat a když mu to jako v Kanadě dali na podrost, podnosu, tak on si naopak řekne, no tak už ta Kanada tomu taky rozumí, rozumí tomu tady v Otavě stejně dobře, jako my v Kijevě, takže já bych vůbec nečekal, že by se distancoval. To je teda brůser, to je brůšik, to je strašný, no. Potvrzuje nám to, protože ten Azov, že ho demokratičtí kongresmeni upozorňovali ano. na to 2019, myslím, že to bylo, že Azov je neonacistická organizace, kterou mají spojené státy ano. zasadit na seznam teroristických organizací. Čtyr, tuším, že 40 kongresmenů spojených států dneska tohle řeknu. A jsem jako ruský dezinformátor. No a tak on ten Azov byl jako, než tam skutečně vypukly ty konflikty, tak ten Azov byl jako ze strany západu na těch různých černých listinách, jo. To jako, to, to tam ne? skutečně, ale pak jako samozřejmě, pak to všechno padlo, že? Pak Takže, to padlo, hodilo se to. No tak jak si říkali američani ve studené válce, bastard, ale náš bastard, že jo. Hmm. <laughs> Ah, nepodporujeme bastardy na žádné z těch stran. Já mám pocit, že jsou to kolikrát systémy, které koukají na sebe navzájem do zrcadla si. A v podstatě tím svým extremismem si můžou pomáhat, jak už jsme říkali. No, ano, to tak ano. Je. Díky moc za ten rozhovor. Ne, skoro až neplánovaný. My jsme ano. dneska, kafe, že si dáme mimo ano, kamery, to ale ty spontánní to jsou nejlepší. Ano, díky moc za to. Díky, díky. moc za setkání, Nejte díky se. za vaši práci. Díky. A díky i vám, že jste s námi tady padlo tolik důležitých souvislostí, že v dalších rozhovorech se k tomu vrátíme a taky v reakcích, ve zprávách, kdy se pokusíme přiblížit některé souvislosti, některé zprávy, které bychom třeba čekali v našich velkých médiích, takzvaných velkých tradičních médiích. Díky moc ještě jednou. Děkuji. A díky vám za veškerou podporu. Budeme rádi za sdílení svobodnou diskuzi, ať je to z jakéhokoliv názorového spektra. Mějte se krásně